Zdravím, dámy a pánové, ti z vás, kteří konzumují kvanta karotkových koktejlů nebo mají mnohem lepší brýle, než mám já, tak si nejspíš všimli, že se již nenacházíme ve studiu, ale v prostorách Univerzitního kina Skala a budeme se tu scházet každý měsíc. Kromě toho, že tohle natáčení je mnohem větší dobrodružství, tak se můžete těšit i na spoustu věcí, které předtím nebyly. Takže kromě filmových recenzí se můžete těšit na novinky, DVD a Blu-ray premiéry, nebo třeba hosty a soutěže o zajímavé ceny. Takže vlastně trochu Kino Drill 2.0. A proč to všechno? Protože jsem tak trochu megaloman a nikdo mě to nemá. Recenze. Budeš absolventkou Vertovy akademie. Sestavila jsem ti plán. Tvůj životní plán. Hodina dne, den v týdnu, týden v měsíci, měsíc v roce, rok tvého života. Páni. Nic nenecháme náhodě. Jsem tady, nahoře. Hlavní postavou francouzsko-amerického snímku Malý princ je holčička, jejíž maminka se snaží naplánovat své dcerce život doslova minutu po minutě, aby ji co nejlépe připravila na život ve světě dospělých. To by ale jejich sousedem nemohl být zestárlý letec, se kterým se hlavní hrdinka zpřátelí a který jí skrze své kresby představí svět jistého malého prince z asteroidu B612, kterého v mládí potkal uprostřed pouště. Skrze letcovo vyprávění se tak holčička dozvídá neuvěřitelné a učí se, že představivost je někdy více než vědění, že přátelství je někdy silnější než smrt a že skutečně vidět lze jen a pouze srdcem. A to i když dospějeme. V naší první recenzi se podíváme na animáč Malý princ, který natočil Mark Osborne, režisér Kung Fu Pandy. V hlavních rolích v originálním anglickém znění se představí například Jeff Bridges, Paul Rudd nebo... Paul Rudd. Ve francouzském znění pak můžete slyšet například Marion Cotillard nebo Vincenta Castla a v českém zase třeba Ondřeje Brzobohatého nebo Taťánu Kuchařovou. Aspoň vidíte, jakou velkou péči tomu tvůrci v každé zemi dávají, protože Malý princ je prostě klasika. Na Malého prince jsem se těšil už od prvního traileru, protože prostě byly tam ty emoce. No a každopádně já jsem ten film měl možnost vidět tady ve Skale v předpremiéře v rámci festivalu francouzského filmu a musím vám říct, že ten snímek je naprosto perfektní. Myslím si, že společně s písní Moře, kterou jsem recenzoval před pár díly, to je nejlepší animák tohoto roku. Myslím to naprosto upřímně, protože třeba takový Pixar, který letos vypustil hned dva filmy, dobrý v hlavě a ne moc dobrýho hodného dinosaura, se může jít tak trochu vycpat. Malý princ je v literárním světě neuvěřitelná klasika a Malý princ film má možnost stát se taky takovou klasikou a je to na snadě, protože ten film není jenom adaptace knížky, je to vlastně její pokračování, takový spíš pseudo pokračování. Já bych strašně moc rád o tom filmu řekl něco špatného, ale ono to v podstatě nejde. Jsou tu vlastně dvě chyby. Jedna je ta, že ten film vypadá trošku jako z roku 2004, jako když se díváte na Úžasňákovi, protože veliká část je dělaná ve 3D animaci a nevypadá to moc pěkně. Možná to byl tvůrčí záměr, pokud ano, tak asi nebyl moc dobrý, dle mého mínění nebyl moc dobrý. No a druhá věc je to, že pokud znáte předlohu a jste její fanoušci, tak vás asi nepotěší předposlední třetina, která je taková zvláštní. Každopádně ve finále zjistíte, že má své opodstatnění a nejspíš budete i brečet jako želva. Já jsem teda rozhodně brečel, je to strašný duják. A je to jeden z mála filmů, který mě letos donutil nějak zamyslet a přemýšlet a myslím si, že v tom je jeho největší síla. A myslím si, že právě proto se taky stane tou klasikou. Takže já nemůžu jinak a musím prostě hodnotit 5 pilulama z 5. Podívej, vyšli hvězdy. Podle Antoana de Saint-Exupéryho. Ahoj, pojď si se mnou hrát. Nemohu si s tebou hrát. Nejsem ochočená. Příběh zvláštního přátelství. Když si mě ochočíš, budeme potřebovat jeden druhého. Budeš pro mě jediným na světě. Co je důležité, je očím neviditelné. A zvláštního dobrodružství. Až přijde čas, abych odešel, budu muset jít sám. Umíš řídit letadlo? Připoutej se. Nevím jistě, jestli chci dospět. Dospět to nevadí.
vadí zapomenout. Malý princ. Budeš báječná, až dospěješ. Filmové novinky. Filmová sága Vetřelec stihla od roku 1979 nazbírat 3, více či méně povedená pokračování. 2 otřesné crossovery s kolegou Predátorem, na které by všichni nejraději zapomněli, a také jeden prequel v režii Ridleyho Scotta s názvem Prometheus, kde se slavné monstrum neobjevilo vůbec. Právě tento snímek se v roce 2017 dočká pokračování s názvem Alien Covenant. Děj snímku se odehrává 10 let od událostí Prometea a hlavním hrdinou bude opět Android David v podání Michaela Fassbendera. K němu se pak připojí hollywoodský objev Catherine Patterson, známá z loňského snímku Steve Jobs, ve kterém si zahrál i Fassbender. Jako členka posádky lodi Covenant přistane na tajuplné planetě inženýrů, bytostí, které mají na svědomí vznik slavné nestvůry. Paralelně s tímto snímkem se pak připravují další 3 pokračování, která by se měla volně prolnout s originálním snímkem z roku 79. K tomu všemu ještě Neil Blomkamp, režisér snímků District 9, Elysium a Chappie, dostal za úkol natočit regulérní 5. film, navazující na 4. díl série s názvem Vetřelec vzkříšení z roku 1997, ve kterém by se měla vrátit nejen postava Ripleyové v podání Sigourney Weaver, ale i postava Dwayna Higgse, kterou stvárnil Michael Biehn ve druhém pokračování ságy. Na snímek by měla přijít řada po dokončení prequelové vize Ridleyho Scotta. Zdá se tedy, že v příštích pár letech nikdo v kinosálech neuslyší váš křik. Filmový vesmír Marvelu se čím dál více rozrůstá, aby se pak mohl spojit ve filmu Avengers Infinity War, který bude rozdělen na 2 části. Co je ale důležitější? Režiséři snímků bratři Russovi, kteří se již postarali o pokračování Kapitána Ameriky a v květnu na plátnech rozpoutají občanskou válku, hodlají natočit oba snímky jako první v historii, kompletně na IMAX kamery. Údajně je na vině nejen masivní měřítko filmů, ale i velké množství postav, neboť se ve filmu střetnou opravdu všichni. Od Ironmana přes Strážce galaxie, Antmana až po Spidermana, na kterého Marvel získal zpět částečná práva po neúspěchu Amazing Spidermana 2. A možná konečně dojde i na fandy tolik očekávaného střetnutí filmového a seriálového Marvelverza, kde se momentálně prohání například Daredevil nebo Punisher. Star Wars Síla se probouzí strhala veškeré rekordy. Snímek se již připsal na účet 1,5 miliardy dolarů ze světových kin a stal se tak jedním z 5 celosvětově nejvýdělečnějších snímků historie. Při cestě na Zlatý vrchol mu ovšem stále překážejí slzopudné Rychle a zběsile 7, první Avengers, loňský hit Jurský svět, kultovní Titanic a všemi polozapomenutý Avatar se 2,7 miliardami dolarů na kontě. Padne rekord a stanou se Star Wars číslem 1? To zjistíme už velmi brzy. Recenze. It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle bells. Vánoční stromeček, svíčky, cukroví a jedna pekelně rozhádaná rodinka, která musí čelit temné síle v podobě Krampuse, temného protipólu svatého Mikuláše. Když chlapec Max v záchvatu vzteku roztrhá a vyhodí z okna do vánice dopis pro Santu, netuší, jakou katastrofu tím svým milovaným způsobí. Krampus a jeho armáda démonických přisluhovačů nejdříve přetnou elektrické kabely, poté zmrazí celé město a nakonec se naše hrdiny rozhodne odvést do horoucích pekel. Rodině Englových tedy nezbývá nic jiného, než se semknout, znovu objevit pravou podstatu Vánoc a doufat, že tahle noc pro ně nebude smrtící. Dámy a pánové, sedíme tu se dvěma hororovými autory, Honzou Vojtíškem a Martinem Skuřokem, kteří laskavě přijali mé pozvání do Kinodrillu. Jsou to mý první, úplně první hosté, takže doufám, že na mě budou hodní a že odpustí to, že se občas chovám jako maňas. Takže doufám, že tenhle rozhovor proběhne pěkně v klidu. Co, Hoši? Jsme to na odpovídání. Já myslím, že nejsi maňas. Pohodě. A co si myslíš, ti nikoho nezajímá, Martine? Každopádně... Co si myslíš o filmu? Ne. Vy jste tu proto, že
jsme dneska byli v kině, byli jsme na filmu Krampus, Stáhni k čertu, a budeme si o něm tak trochu povídat, o tom filmu. Nějak ho zhodnotíme, ale ještě předtím teda bych chtěl nějak divákům představit vaši práci. Honzo, ty jsi tady vzal dvě knížky, můžeš nám nějak představit? No, jsou to moje dvě sbírky hororových povídek. Ta první, to jsou starší povídky ještě z 90. let, kdy jsem začínal vlastně psát. Tahle druhá, to jsou současní, tak dva, maximálně tři roky staré povídky. A no, to horory. Krásný. Martine, proč ty si nepřinesl žádnou knížku? No, protože jsi mi to neřekl. Já si myslím, že to je automaticky divé. On se mi neříkala přesně. Tak já nejsem tak jako cílevědomý jako on. To mám na háku, že? Ale každopádně stejně je to jedno, protože já jsem vlastně nevydal žádnou takovouhle knihu, kde bych byl jenom já, že jo? Já jsem vyšel vlastně jenom v povídkových sbírkách s více autory. Jo? Můžu zmínit třeba 66 plus 6 hororů ve 100 slovech, což je docela originální jako počin v Česku. Proč? No, protože obsahuje jenom horory do 100 slov. Maximum jsou tam horory, které mají i méně slov. No a mám tam nějakých 11 povídek. A co, regulární knížku nechystáte? Jakože román? No, já určitě ne, já jsem spíš na kratší formáty. Povídková sbírka je taky regulární knížka. No tak jasně, že já, dobře, je, já román mám rozepsaný a vlastně kdo ví, co z toho bude, já, jak jsem zvyklý na ty povídky, tak vlastně román je, musím jako ještě naučit psát při tom psaní. Já to říkám, že to je jako jízda autem a jízda nákladňákem, jako povídky a román. V podstatě je to to samé, akorát řídit nákladňák je úplně něco jiného, než řídit malý auto, takže psát povídku je něco jiného, než psát román velký, tam se musí přemýšlet trošku jinak. Není to tak jednoduchý čas. No a tak mi pověste, protože jsme pořád o filmech, tak mi pověste, jaký máte vztah k filmovému hororu? Tak asi začni. Protože já mám takový složitý vztah s ním. To komplikované. Ano. Takže jo, jako film obecně ještě žánrovej, že jo, tu pozornost trhává víc, takže jako já jsem vyrůstal hlavně na filmech hororových, i když už odmala jsem bral i ty knížky. Já mám teda literární horor mnohem radši než ten filmovej, protože vlastně představivost čas funguje líp než představivost filmařů. Ale s hororovými filmy problém nemám. A ty vysvětlíš svůj komplikovaný vztah? Komplikovaný vztah je... Ale jako nějak krátce, jo? Jasně, u filmu jakoby nemám... Nejsem hororový fanoušek, takhle. A proto píšeš hororový? Ne, nejsem stoprocentně hororový fanoušek. Jakoby hltám všecko, jsem fanoušek třeba i sci-fi, i takových věcí. Ale samozřejmě vzpomínám si, že když jsem viděl v 6 letech od Romera, teď si normálně nespomenu, Noc oživlých mrtvol, ano, z 68. černobílou, tak to byl třeba pro mě největší zážitek, že jo. A podle mě nové horory jakoby za moc, ne že za moc nestojí, ale je tam nutno hledat jakoby jehlu v kupce sena, jo. Že je tam spoustu jakoby špatných filmů. A taky mi vadí třeba na hororu jakoby žánru to, že se strašně moc přidružuje ke sci-fi a fantasy. Že já si myslím, že horor by měl být jakoby samostatný. Tak tím se asi dostaneme rovnou teda k filmu, který jsme viděli dneska, Krampuse. Jak se vám líbil? Já musím říct, že třeba mi se jako líbil hodně. Já jsem teda od něho čekal prakticky cokoliv, když jsem viděl ten trailer, ale byl jsem překvapený v podstatě příjemně. Já teda... Možná, kdyby jsme to začali pitvat, tak bych to možná za horor neoznačil. I když ten úvod, než se začalo dít něco fantastického, mi přišel jako fakt syrovej sociální horor o tom, jak prostě si lidi dokážou ty Vánoce sami udělat si z nich prostě peklo. Ta úvodní scéna. Tak, ta, jak se nutí do té atmosféry, aby bylo všechno v pohodě, aby byly stromečky načančaný a všechno svítilo a dáryčky, aby byly a abyste měli rádi prostě příbuzní, který nesnášíte a s kterýma musíte vytrpět ty 3 dny. To mi přišlo fakt jako hodně hororový, pak když už tam začaly lítat ty elfové a
To asi jako nějak neprozrazím. No, tak potůrky. Dobře, když to začalo být fantastický, tak mi to přišlo spíš jako takový drsnější fantazy vánoční, než jako vyložený horor. I když tam jako byly úseky, kdy ta atmosféra nepříjemná jako byla. Jo. Tak určitý postavičky tam fungovaly docela děsivě. No, to je právě to. Já si myslím, že je to spíš jakoby pohádka, že bych na to v podstatě vzal i děti. Jako. Máš děti? Ne, nemám. Tak nějaký bych si sehnal někde, to už dneska není problém. Ukrát, ono to chodí všude, že? Vlastně, kdyby tam nebyly ty jakoby monstra, jsou tam, že jo, to můžu prozradit. Jsou tam. Tak je to v podstatě pohádka. Kdyby se z toho vystříhalo prostě pár minut, no pár minut, ne, ale jako 20 minut, tak je to pohádka. Jo. Mě tam třeba zaujalo dost, že to je jako, na to, že to je moderní film, tak jako se dost na svou stopáž, která je asi hodinu a půl, tak se jako vleče, že to je taky pomalý, že to je taky spíš osmdesátkový, než jako... To bych ani neřekl, já bych řekl, že to odsejpalo celkem. Já bych řekl, tam neseděla ta, jakoby ta jedna část, o které asi víš, jako... Ano, tam jedna, je tam jedna animovaná část. Nechtěl jsem to řekl. Taková krásná. Nutně vysvětlující. Jo. Nutně vysvětlující. Každopádně mi třeba, do kontextu, třeba přišla zajímavá. Já nevím, jak ty se na to díváš. Fakt mě to přišlo jako osmdesátkový film. Jo, já jsem ty osmdesátky z toho cítil hodně, ať už ta až lepivá atmosféra té rodiny, že prostě jako rodina a teď jako šáhnete mi na děti, tak se prostě naštvu a rodina musí jakoby držet pohromadě, co z toho, že mě teta štve, že bych nejradši zabil, ale když prostě jsme v ohrožení, tak je i teta dobrá. Teta byla hodně dobrá teda. Prostě ty Vánoce, tam ty byly osmdesátkový, ty mi jako připadaly. Hrozně se mi líbilo, že to má tu krátkou stopáž. Dneska ty filmy, jak je dělají dlouhý, i přesto to trpí, já tomu říkám King of Syndrome, že ten film končí později, než by měl. Tam je krásná scéna, která skončí zatmívačkou a kdyby po té scéně šly titulky a nebylo by dalších 10 minut, tak na tom jsme se shodli, tak nějak bych byl, já třeba nesouhlasím. Tak bych byl spokojený. Mně se to líbilo, že tam byl jakoby ten vícenásobný konec. Tak jako zvláštní poděkování tam bylo Petru Jacksonovi, který má rád vícenásobný konec, že jo? No ale mě to překvapilo ten konec. Já jsem ten úplný konec, já jsem ho nečekal. Jestli byste ho čekali, tak já jsem ho fakt nečekal. Jinak jsem se teda moc nesmál, i když to byla jakoby komedie. Jako, já jsem se u toho třeba i dojímal, jakoby, protože já se nevypadal jste jako vůbec tvůj kamenej výraz přes no, byla tam tma, jako. Jo, ale jo, dojímal jsem se, bylo to docela pěkný, jako, když chtěl jakoby, tu rodinu dát dohromady a tak, což je teda to divný náhodou, no, abych se u něho dojímal. Jako. Tak ono, podle mě je asi důležitý říct, jako, že tohle je vánoční film, není to hororový film. Je to vánoční film, který kombinuje horor s komedií, ale úplně ze všeho nejvíc je to prostě klasický americký vánoční film. Pokud na to někdo půjde jako na horor, tak si myslím, že možná bude asi i zklamaný, že ono zase jako toho... A to bych ani neřekl. Musí na to jít jako na vánoční horor. Jasně, ale tak těch hororových prvků tam bylo spoustu. Jako bylo? Minimálně prostředek toho filmu byl jako docela dost, jakoby. Bylo tam spoustu jako nad 18 let jako věcí, no, když to tak vezmu. Ale děcka bych na to stejně vzal. Žádný kozy. Děcka to přežijou dneska. Prsa, pardon. Ňadra. Bych pak doma dostal, že jsem v něčemu dopadly kozy. Ne, že ale jako, jo, jako je to samozřejmě hororový, je to taková ta tradice těch vánočních hororů, ať už sám doma, ať už... No, sám doma jsem si na něho vzpomněl, jakoby při tom filmu, a já jsem furt čekal, protože i ty Nazdobené domy, že jo, to předměstí takové, to vypadalo to skoro stejně jako v Sám doma, no. No, tak tam... No, připomnělo to i Evil Dead, že jo. No, to tak a taky. Každopádně já si právě myslím, že ten film má na to jako stát se postupem času kultovní klasikou. Určitě, na Vánoce. Jako vánoční kulturní klasikou. Já bych neřekl kultovní, ale občas se objevují vždycky vánoční žebříčky nějaké, nebo ne žebříčky, spíš seznamy jakoby vánoční hororů a myslím, že jako se v nich objeví, že jako ten film nepřináší nic nového. Možná pro některý lidi, kdo neví jakoby o Krampusech, o těch čertech, o té tradici, tak jako ty z toho se možná dozví něco nového nebo něco
dostanou z toho filmu něco, co si třeba můžou pak někde hledat, ale ten film jede prostě na úplně klasických postupech. Ať už jde o rodinu, ať už jde o problémy v té rodině, ať už jde o to, že stačí malinko, aby ty problémy se staly malichernými, a hlavně prostě ty Vánoce. Tam právě ten konec jakoby v té scéně, která, než by tam byla navíc, ale ten konec dřív by byl trošku lepší a neuspokojil by teda všechny, proto tam je ještě těch 10 minut. Tak i když ten úplný konec možná je zajímavý v tom, jak je podaný, pořád tam je takový to, že ty Vánoce přece jenom nemůže to skončit jako úplně extra špatně. Což ale u vánočního filmu asi není nic, co by se mělo být vnímat negativně. Ale jinak prostě ten film jede v jakoby zavedených postupech. Jsou tam věci, které člověk čeká, ale přesto je spokojený, že se tam objevily, že by byl zklamaný, kdyby tam nebyly. A jsou tam ale i věci, které jakoby trošku ten film hážou do něčeho. On jak ten film jede v tom Vánoce, rodina, horor, tak tam jsou věci, které ho jakoby hážou i ne mimo tyhle škatulky, ale takový jako třeba oživlý vánoční cukroví mi přišlo jako no, trošku. Jako přišlo mi to moc. Mně to přišlo právě jako, ne, že to schodí ten film. Jako, vím, že ten film není vážný, jo, ale tohle už je jako vyloženě, jako kdyby tam přijela Japonka na robotovi prostě se samopalem. Ne, mi to přišlo právě to, jak jsi říkal ty, že bys na to vzal děti, že přesně tohle je jakoby, že si řekli, hele, někdo na to možná vezme děti, tak prostě tam dáme tohle. Jako bude to strašná sranda, všichni si vzpomenou na Šreka, že jo, na tu figurku, a bude to strašná sranda. No, tak ty děcka pak toho Šreka možná nebudou mít rádi, že jo. Ale jinak jako to jelo prostě jak po másle. Tak já myslím, že to můžeme zhodnotit ten film. Já osobně ze své tady hodnotím mimochodem pilulkama, protože jsme v kinodrillu. Je to odvozené od slova kinedrill. Aha, chtěl bys? OK. Já za sebe dávám asi jako 4. 4 z 5. Kolik? Z 5. Můžete dávat i půlky. No tak já bych dal asi 3,5. No, já se rozhoduju mezi 3,5 a 4. Takže bych to možná nechal tak. A nebo pokud je nutná teda nějaká konečná, tak 4. Já si myslím, že jakoby už dlouho tady něco takového nebylo. Tak jo, já vám děkuju za rozhovor, děkuju moc, že jste přijeli z takové dálky, z jaký jste přijeli. A budu se těšit na vás někdy příště. Děkujeme za příležitost. Taky děkuji. St. Nicholas is not coming this year. Instead a much darker ancient spirit. Those are hooves. Elk or a goat? What kind of goat walks on its hind legs? His name is Krampus. He and his helpers did not come to give, but to take. Everybody, hold on to each other. He is the shadow of Saint Nicholas. It's Christmas. Nothing bad's gonna happen on Christmas. Dělají to všichni a my nenašli jediný racionální důvod, proč bychom se o naše očekávané filmové trháky neměli podělit také. Tady je 10 filmových hitů, na které se těšíme v letošním roce. Číslo 10. Star Trek do neznáma. Režisér 11. a 12. filmového Star Treku J.J. Abrams odešel, aby zkoumal jednu předalekou galaxii. Byl nahrazen rychlým a zběsilým Justinem Linem. Na scénaristické sesli zase vystřídal Alexe Kurtzmana herec
komik a především zarytý tracker Simon Pegg. Film, o kterém se prakticky stále nic pořádného neví, se přednedávnem uvedl prvním teaser trailerem za doprovodu pecky od Beastie Boys, který fanoušky rozdělil na dva protichůdné tábory. Jedni se těší, u těch dalších převládají obavy. My budeme střízliví a proto se těšíme, ale jen velmi, velmi opatrně. Číslo 9. Legenda o Tarzanovi. Tarzan na filmová plátna zavítal již nesčetněkrát. Nová verze známého příběhu nás zavede do doby za nám známou Love Story a my tak budeme svědky hrdinova návratu zpět do džungle, jeho boje proti moci chtivým lidem, kteří chtějí drancovat místo, kde vyrostl a kde potkal svoji lásku Jane. Nová upoutávka nás zaujala a příjemně navnadila. Režíruje David Yates, číslo 8. Fantastická zvířata a kde je najít. A když už jsme u toho Harryho, tak bychom vám rádi připomněli, že se letos v kinech opět bude mávat kouzelnickými hůlkami. J.K. Rowlingová se totiž jala psaní scénáře k prequelové trilogii, jež se bude odehrávat několik desítek let před událostmi Kamene mudrců. Hlavním hrdinou je kouzelník Mlok Scamander, který přijede do New Yorku s tajemným kufříkem až po okraj naplněným magickými tvory, kteří mu ale utečou. Jako premisa tedy nic moc. Jsme zvědaví, jak si Rowlingová povede jako scénáristka a uvidíme, jestli se v budoucnu filmaři chytí i regulérního pokračování potrovské ságy s názvem Harry Potter a prokleté dítě, jež se momentálně hraje na londýnských divadelních prknech. Číslo 7. Sebevražedný oddíl. DC Comics by rádo po vzoru Marvelu stvořilo svůj vlastní provázaný filmový svět, což je plán na první pohled vskutku nenápaditý. Na ten druhý si ale můžeme být jistí, že svět DC bude přece jen krapet odlišný. Na rozdíl od barevného a komediálního Marvelu se nám druhý největší komiksový gigant rozhodl servírovat drsnější a dospělejší filmové zážitky. Důkazem budíš právě sebevražedný oddíl, ve kterém se jednotka bývalých trestanců pod dozorem vládní agentury Argus musí postavit vyšnutému Jokerovi v podání Jareda Leta a magické Enchantress. V dalších rolích uvidíme Willa Smitha nebo Margot Robbie. Číslo 6. X-Men Apokalypsa. Dalším komiksovým filmem, který si letos můžete užít na velkém plátně, je již 9. pokračování ságy X-Men. V něm se mutant Apokalyps rozhodne, že je na čase skoncovat s veškerým lidstvem a za pomoci svých schopností rozpoutá peklo na zemi. Tuhle komiksárnu máme rádi a tak se těšíme velice. Číslo 5. Den nezávislosti. Nový útok. Den nezávislosti se v 90. letech stal superhitem nejen ve Spojených státech, ale i u nás, což dokazuje i to, že se snímek několikrát do roka protočí na nově. A vzhledem k tomu, že Hollywoodu pomaličku docházejí nápady, přišel čas natočit pokračování. Větší, hlučnější a temnější. Do svých rolí se vrátí všichni herci z původního filmu, kromě Willa Smitha, který se po průšvihu s názvem Po zániku země rozhodl dalšího sci-fi dobrodružství nezúčastnit. Číslo 4. Batman vs. Superman. Úsvit spravedlnosti. Před dvou velkých superhrdinů filmoví fanoušci očekávali s nadějí již několik dlouhých let. Jejich přání letos vyplní režisér Zack Snyder. Film nebude pouze pokračování Muže z oceli z roku 2013, ale postaví základy filmové Justice League, DC-ovské obdoby Avengers. Důkazem budíš to, že se ve snímku kromě titulních hrdinů objeví i Wonder Woman, Aquaman nebo Flash. Číslo 3. Hledá se Dory. Hledá se Nemo je po dlouhá léta nejoblíbenější Pixarovkou. Hledá se Dory je tedy prvním skutečně očekávaným pokračováním filmového giganta, který dokázal pokořit i Disneyho. O ději se zatím moc neví, ale už teď můžeme říct, že se vrátí všechny oblíbené postavy z prvního filmu. Číslo 2. Rogue One – A Star Wars Story. 7. epizoda Star Wars trhá všechny rekordy. 8. epizoda nás čeká až v roce 2017, ale již letos se můžete těšit na snímek z bohatého světa slavné ságy s názvem Rogue One. Vrátíme se jim do doby před epizodu 4, ve které se rebelové snažili ukořistit plány mocné hvězdy smrti. Dle tvůrců nás čeká snímek temnější, než na jaký jsme v sérii zvyklí. A možná přijde i Darth Vader. Číslo 1. Captain America. Občanská válka. Nejočekávanějším snímkem roku 2016 jsme zvolili druhé pokračování Kapitána Ameriky s podtitulem Občanská válka. V
něm se na plátna přenese slavný komiksový spor, zda superhrdiny demaskovat a nechat je vládně zaregistrovat, či jejich identity ponechat v anonymitě. Můžete se těšit prakticky na všechny superhrdiny z dosavadních Marvelovských filmů. Konfliktu se nezúčastní akorát Strážci galaxie a Thor s Hulkem. Tihle dva se objeví ve společném filmu s názvem Thor Ragnarok, jehož název odkazuje ke konci světa. Sorry, Tony. You know I wouldn't do this if I had any other choice. But he's my friend. So was I. Jak jsem slíbil, je tu soutěž. Pokud mi odpovíte správně na otázku, z jaké země pochází Krampus, můžete vyhrát tohle skvělé Blu-ray s kultovním filmem z Theodoruki Edward. Své odpovědi mi prosím posílejte na redakční mail kinodrill@munitv.cz a já se na vás budu těšit příště opět se zajímavými hosty, jak můžete vidět, co se přebretla, to vůbec nevadí. A taky na spoustu zajímavých recenzí, například na film Revenant, Z mrtvých stání, Vlna, nebo na nové Star Wars Síla se probouzí. Takže čau a žijte nejen filmem.